Vážení a milí přátelé, máme zde Janu, Janičku, či jak ti mám vlastně říkat? Jano. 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 Takže moc tě tady vítáme. Děkuju, já jsem Jana. Jana. A čím se zabýváš, Jani? Nejprve tě pro naše přátelé lehce představím. No, nejvíc bych se asi představila jako masérka. Původně fyzioterapeutka vystudovaná, ale přesto fyzické tělo vlastně věkem a praxí mě to vedlo dál právě jakoby k duševnu, k duchovnu. Takže teď například působím i jako duchovní unitářské obce, ale ten záběr je širší prostě. Zároveň jsem matka taky, to myslím, že je taky povolání a tak nějak prostě jsem přítomná tam, kde mám být a vnímavá. To bych asi... Super. Tak děkujeme za tvé dnešní sdílení, že nám vlastně poodkryješ něco třeba z toho, co ses naučila, co dokážeš lidem dávat, jak dokážeš s lidmi pracovat. Odkud by si začala? Možná bych začala takovou vlastní zkušeností v tom smyslu, že když jsem o sobě mluvila jenom jako o fyzioterapeutce, tak se mě lidi báli, že se mnou nebo vedle mě budou muset cvičit. A když jsem pak zase se představovala třeba víc jako léčitelka, tak se lidi obávali nějakého jako čáry máry a duchovno a to je divný a jo, prostě, takže vlastně nakonec jsem i sama v sobě vlastně přijala ten pojem masérka, kdy potom vlastně skrze to fyzické tělo, kdy lidi jsou vlastně pasivní u masáže, ale stejně vnímají, že jo, možná jsou o to citlivější, tak se vlastně nepřímo otevírají i co se týče duše a vlastně souvislostí třeba té psychosomatiky a tak dále. A když tě tak vnímám, tak klíčový pro tvoji práci je právě uvolnit, vnímat, spočinout v tom bytí, jakoby v tom prostě přítomným čistým okamžiku a ono se tam zřejmě ti pak něco ukazuje. Teda. No vlastně to první bych asi řekla naladit. Vyladit. Jo, každý je jiný a já vlastně nechávám ten prostor vlastně otevřený pro to, ať se uděje to, co se udít má, ale vlastně i v té víře, že to je právě to, co se má jako říct, co se má otevřít, o čem se má mluvit, ale zároveň i jako nic není tabu. Důležitá je vlastně ta pravda, ta přirozenost a vždycky svoje klienty jako ubezpečuju, že prostě to, co spolu sdílíme, že to je jenom mezi námi, že vlastně nemůžou v podstatě jako říct, ta příští masáž bude úplně stejná, jo, nebo doporučit ve smyslu, tati udělá tohle a tohle, prostě neudělá. S každým tím klientem je ta terapie vlastně individuální. Jo, a to mě vlastně na tom baví, protože když udělám 10 klasických masáží, tak je to 10 různých ošetření. Právě podle toho, v jaké jsme náladě, v jaké se potkáme zrovna životní situaci, jak vlastně čtu toho klienta, nebo co on vnímá skrze tu terapii a tak dále. A když to takzvaně klapne, když ta terapie nebo masáž je v pořádku, nějak proudí ta energie, tak to obvykle člověk popisuje jenom jako, že mu to bylo příjemné, že... Že se cítil dobře a už třeba nevidí, nevnímá vlastně nějaký pohyby energie, jo? Že třeba tu starou energii čistíme nebo odvádíme a zároveň zase, že třeba
skrze smích nebo pláč a tak dále, jo, to jsou vlastně takový přirozený životní jako akce, který vlastně čistí tu duši, ať je to teda, já nevím, kašlání, kuckání, posmrkávání, jo, to, co vlastně běžně se během té masáže děje, tak se vždycky v duchu raduju, že vlastně už se to čistí a vlastně ideálem je, aby člověk vlastně odešel spokojený, ale to nemusí vždycky tak být. Někdy ta masáž vlastně to rozbouří. Jo, někdy člověk po masáži si připadá jako malátný, nebo jak když jde z fitka, prostě namožený v podstatě. Ale chtěla jsem říct, že ten proces se nějakým způsobem vyvíjí a všechno se vlastně uděje tak, jak se udít má. No. Já jsem vlastně chtěla původně, nějak jak jsme si tohleto vlastně domluvili, tohle naše setkání, tak jsem chtěla mluvit o tom, že kdo trošku hledá, nebo nalézá, nebo procitá, tak jak vnímám vlastně tvoje klienty, že jsou vlastně probuzení, že se zajímají o duchovní věci a tak dále, tak je to o tom, co vlastně najdou sami sebe a ví, že jsou v tom těle a vnímají tu svoji individualitu, jo, bez ohledu na nějaké hodnocení, sebehodnocení nebo hodnocení toho života, jaký vlastně je a jestli je dost dobrý, tak je to vlastně přirozeně táhne k té péči. Jako kdyby, jo, jako když už jsem našel sebe, tak teď přece musím vlastně, jo, najít, objevit i ty druhý, anebo vlastně jim jako do pomoci k tomu, aby oni objevili sebe. Jo, bacha samozřejmě na ego, je to všechno s pokorou a s nějakou jako přirozeností, ale právě k tomu tématu, jako když se najdu, chci to šířit dál, vlastně nějaký přirozený, vlastně přirozeno, jo, já ani nerada používám ten výraz dobro, protože ono někdy to vlastně třeba nevypadá úplně jako dobro, ale táhne to vlastně ty probuzené lidi k tomu právě, aby třeba pracovali s dotekem a nebo aby pracovali třeba se slovem, jako pracuješ ty. Jo, to je vlastně taky dotek. Jo, někdo najednou se začne zajímat o bylinky a mezi nima vlastně cítí tu interakci, že jo. A, nebo začne prostě pracovat s dětma v nějaký alternativní vlastně skupince. Takže tímhle způsobem vlastně vnímám, že to možná někoho jako kdyby volá a takhle jsem se cítila být vlastně i já nějakým způsobem povolaná nebo jako předurčená možná, když to trošku přeženu, že tu svoji práci vlastně miluju a co je teda na první pohled znát, že opravdu jako vnímám nebo vlastně bych mohla říct i miluju, obdivuju každýho toho klienta, který přijde. Jo, to se špatně třeba v kolektivu pracovníků jako vnímá, jo, jak to, že prostě každý je ti sympatický, co když mu třeba smrdí nohy, jo, ale to je prostě součástí jako té osobnosti a naopak prostě, když někdo si chce před masáží plosek ty nohy umýt, tak říkám, no v žádném případě, to mi smažete všechny stopy. Jo, takže opravdu beru toho člověka takový, jaký je, bez ohledu na to, aby se vlastně nějak jako stylizoval do něčeho právě, co třeba možná běžně drží nějakou masku, ale já potřebuji jít vlastně, nebo ta situace si vyžaduje, abychom šli jako pod to.
Chce to každý jít pod to, nebo chodí lidi i a cítí, že třeba jim nemáš sdělovat něco, co třeba vidíš, vnímáš? Určitě. Určitě je to individuální a už podle nějakého prvního rozhovoru nebo trošku anamnézy, že jo, když se ptám, co vás trápí, kdy to začalo, třeba ty obtíže, jakou intenzitou to bolí, s čím ještě to spojujete, nebo který konkrétní pohyb nemůžete udělat, tak tam už trošku vychytávám vlastně ty drobné niance toho, jestli vlastně ten člověk víc si to třeba spojuje s psychikou, nebo s nějakým obdobím právě, které řešil třeba smutek, nebo jo, prostě může se to takhle propojit, ale zároveň někdo na to neslyší a slyšet nechce, tak udělám vlastně nejlepší masáž ve smyslu jako té techniky. Fyzickou. Fyzickou v podstatě a jako necpu mu to, nervu mu to. Znamení je, když přijde znova. Jo, tak je to není náhoda, že prostě ze všech masérů v Ústeckém kraji prostě přijede zrovna sem. Takže mám potom takový, jako nechci říct triky, jo, je to prostě fakt všechno otevřený, ale zrovna včera jsem jednu klientku vlastně namasírovala komplet asi na hodinu a půl, celé tělo, včetně vlasů a prstů, všech končetin a najednou až v poslední fázi nějak, jak jsem ji přikrývala, tak mě jakoby ťuklo jakože žaludek. Tak říkám, co vy máte se žaludkem? Jo, takový, že jako úplně z ničeho nic mě vlastně napadlo zeptat se jí na žaludek a ona, no, když se na to ptáte, jo, a najednou máme téma žaludek. Takže takhle asi nějak prostě přirozeně a poslouchám sebe, že jo, poslouchám intuici, protože mě to jako jasně třeba dá tu zprávu a zároveň prostě, ale nech si to pro sebe. Jo, nebo teď to neříkej, nebo řekni to takhle, řekni to příště, počkej. Jo, tam právě to vychází vlastně z toho, že známe sami sebe, že jako věříme v něco jako božského v nás vlastně, když to tak řeknu. No. V podstatě ještě jsem se tě chtěl zeptat na víc věcí teda, ale ještě mě tak jako právě přišlo vnuknutí té ochrany ještě v podstatě i pro ten začátek, jak vlastně třeba vnímáš i ochranu pro toho maséra, terapeuta, aby se nezaplet do nějakých ničivých energií nebo cokoliv, víš, kam tím mířím. Celková jako bezpečnost toho, abys to mohla dělat desítky let a byla si v pohodě vlastně. No tak pracujeme sami na sobě, že? To je neutuchající vlastně škola života, nikdy nekončící nadšení vlastně se pořád jakoby držet v bdělosti, udržovat se v nějaký kondici fyzický a tak dále. A základní pravidlo je být ideálně jako třeba vymeditovaná nebo procvičená v tom smyslu, že moje energie je silnější nebo jako plnější než toho klienta. To je důležitý. Jo, když bude vlastně klient a stává se to, že má spoustu energie, že je fit, že prostě na sobě pracuje a tak dále a já budu jako kdyby energeticky dole, tak on odchází vybitej a já nabitá. Jo, právě v tom vyladění, jak jsem říkala, že to je to slovo, s kterým přistupuju vlastně ke každé terapii. A v případě, že já jsem jako bdělá, vnímám se na všech čtyřech úrovních, to znamená fyzická, psychická, emoční i duchovní,
Jo, cítím se tam, jako zkontroluju si to vlastně, že mi nic nechybí, že jsem dobře vyspala, že prostě mi není špatně něco. A to si prostě pohlídám každý den nebo před každou terapií a vlastně přistupuju k tomu právě s tou vírou, že ten konkrétní člověk má třeba teď konkrétní problém a jde s ním konkrétně za mnou a to stačí. Jako ochrana, to prostě stačí. Jo, on si to vlastně zaplatí. To je taky vlastně důležitá výměna energie, jo. Já mu nedávám na svůj úkor. Takže my jsme si rovni v tom, že on má ty prostředky, jak si vlastně koupit tu moji službu. Čímž pádem vlastně je to vyrovnané. Ale ještě na té energetické úrovni já prostě mu jakoby posílím jeho vlastní energii a při té příležitosti se ho dotýkám a mažu ho olejem, jo. Ale v podstatě bych dneska řekla, že to hlavní, co je, kdy klient odchází vlastně plně ve své energii. To by byl vlastně jakoby to, co by chtěla, to, co by mohl být jako můj záměr. Jo, protože on pak právě si nevytváří závislost na těch masážích jako takových, nedej bože na mě, jo, nebo na tom prostředí, kam chodí a tak dále, ale naučí se skrze třeba jenom jednu masáž vnímat sám sebe. Dobít si ty baterky takhle, jo, protáhnout se, procítit, jak stojí, jak dýchá, jak se stravuje, jak odpočívá, jo, to všechno proberem, protože třeba, když bolí krční páteř, jo, když jsou sedavá zaměstnání, je to určitý stereotyp, který vytváří vlastně v tom těle potom ty neduhy a to se dá všechno kompenzovat. No. Třeba jenom změnou přístupu prostě k té práci. Zmínila jsi, že když bys byla nevyspalá, nebyla bys ve své síle, nebyla bys v rovnováze, tak pak by teda mohly vlastně přijít i nějaký teda potíže, mohlo by na tebe se třeba přenést nějaká zátěž, protože slyšel jsem třeba o masérovi, který skončil třeba po 50 s rakovinou, jo, a podobně. A říkám si, kde udělal chybu, že vlastně se mu naakumulovala třeba takováhle nemoc, když by přitom by si člověk řekl, že maséři jsou lidi právě, kteří se vnímají, pracují na sobě. Takže ještě vlastně ty bys vůbec třeba do té práce ten den nešla, kdybys byla nevyspala, anebo jak to teda vyřešíš, protože každý den není posvícení, že jo, jak se říká. V podstatě to tak je, jak říkáš, já bych do té práce nešla, ale vlastně už to, jak jsem si nastavila svoji pracovní dobu, vychází z toho, že mám prostě mezi tím volno nebo odpoledne volno, abych odpočívala a tím, že to miluju, takže se do té práce těším. Ale nastavila jsem si to podle sebe. Druhá věc je, jak jsi říkal, nebo mi když tak připomeň, to jako přenos, jo, nějakej. Tam je zlaté pravidlo 100 pro. To si prostě všichni fakt zapamatujme, protože když dám 100%, tak je to tak akorát. Nesmí to být míň. Nebo jako stává se, že někdo dá míň, ale já za sebe prostě dávám se plně. Já když masíruju, tak nemyslím, co budu večer vařit k večeři, nebo co prostě, jaký přijde další klient, ne. Jo, já vlastně se zaměřím pouze na toho klienta a naslouchám mu, pozoruju ho, ptám se na jeho potřeby, nevím, donesu mu pití, zeptám se, jestli mu není chladno, jestli se nechce přikrejt, ujistím se, že má třeba vypnutý, jo, vlastně zdroj jako s vnějším světem v tom smyslu, jako že ho nikdo neruší telefonem a že opravdu je tam jako pro sebe.
Ale stalo se mi, samozřejmě nejsem bezchybná, stalo se mi, že jsem dala víc jak 100% a to taky nedoporučuji, protože vlastně to, jak se klient začne léčit, je na něm. Jestli to bude hotový za týden, jestli přesně si veme jednu tu masáž a má hotovo, nebo jich potřebuje 10, to je prostě na něm. Jo, nebo na těch okolnostech, jak to cítí on. Takže se mi stalo, že jsem jako masírovala jednu silnější paní a tak jsem jí fandila, tak jsem jako věřila té terapii, že může prostě oplasknout, konkrétně teda lymfatická masáž, že to bylo vidět, že naslouchá, že i upravuje jídelníček a vaří zdravě a tak dále. A byť bych dala žádná celá, prostě 100 žádná celá, nebo 100,1%, tak v tomhle případě jsem dala asi tak 110, jo. A hned bezprostředně po masáži mě začaly bolet karpály. Jo, takže já jsem okamžitě věděla, o co jde. Jo, vlastně jsem to víc jakoby dmíchala i tou, jako i tím nadšením nebo tou podporou, jo, ve smyslu to dokážete nebo vydržte, jo, vlastně bylo toho trošku moc, jo. Takže se to hned ukázalo na mých obtížích a naštěstí jsem teda věděla, co s tím, ale v podstatě můžu říct, že to mám už trvalé, že to je takový trvalý příkaz, že kdykoliv ucítím prostě jenom to místo, tak bacha, prostě na 100% max. Jo. A opravdu jako přísahám, žádný peníze světa za to nestojí, abych vlastně nevykonala tu adekvátní prostě službu klientovi, když se necítím dobře. Jo, fakt povolám kolegu, nebo se domluvíme na jiný termín. Samotný se mi stalo, že jsem třeba já šla na chvilku do magnetu se zapnout, abych se osvěžila. Jo, snažím se nějak propláchnout, prohýbat a případně teda, jako řeknu v krajním případě, se omluvím, že dneska masáž nebude, ne. To by... A do magnetu znamená co? To je magnetická, vlastně magnetoterapie jako elektroléčba, jako součást rehabilitace. Takže tím tak se dobíš někdy, jo? No, to taky čistí vlastně. Dobře. Jako jiné techniky. Jestli jsi dokončila teda, tak bych zmínil, že jsem vlastně u tebe byl taky na masáži, před nějakou dobou a že vlastně jsem si všimnul, jak právě dokážeš vidět i dary toho daného člověka. No, pochlup se. Vlastně před lety, než jsem začal vůbec dělat nějaké mluvené slovo a podobně, tak jsem byl u Jany na masáži a ona mimo děk říkala, když procházela celé tělo a pak byla asi u hrdla nebo u krku, tak si říkala vlastně, že řeč je tvým největším darem samo od sebe. Já jsem se tomu divil v té době. Ale zachytil jsi to? No, zachytil, zapamatoval, ale jakoby nebral jsem to nějak, že bych hned na tom začal něco budovat nebo stavět, ale přirozeně jsem žil a ono se to tak přirozeně začalo dít, ale o to víc jsem si na tebe jako vzpomínal zpětně, že opravdu to, co jsi vnímala, bylo něco, co můžu považovat za věrohodný. Takže a to takové schopnosti se ti otevřely třeba naraz, nebo jak to vlastně přišlo, takovýhle vhledy, že jsi dokázala vidět vlastně dary toho člověka. Ale jak jsi zmínila, ty třeba vidíš, i když má teda nějaký problém a podobně.
No, tak to by bylo asi dlouhý vyprávění, protože prostě už od malička nějak člověk se přišel jiný. Ano, tak měl to by nás problémy, nejvíc zajímalo tady. Měl s tím problémy v širokých tak teď masa, se teprve dostáváme k jádru pudlu. K tomu, kdo. Řekni nám, v čem jsi právě jako zvláštní, jaký jsi měla takovýhle jinakosti, které se později staly vlastně tvojím darem, díky kterému radostně žiješ teďka. No, já jsem 75. ročník, takže jsem zažila hluboký komunismus a vybavuju si vlastně v téhle souvislosti knížku Léčení rukama, kterou jsem četla tajně prostě pod dekou, aby to naši neviděli, a tam právě nějaká ruská, vlastně Džuna Davita Šliová, do dneška si to pamatuju, Zázračné ruce se jmenovala knížka a popisovala, jak ji vlastně politicky jako stíhali a musela různě dokazovat a vědci zkoumali, jestli opravdu tím samotným dotekem se v tom těle vlastně něco změní. A jo, ona prostě dělala různý přednášky, měla tisíce prostě spokojených klientů a nic vlastně tomu tenkrát vlastně jakoby komunistickému režimu nebylo dost dobré na to, aby ji vlastně uznali a vlastně jak, že ho podpořili nebo jenom umožnili prostě, aby mohla pracovat dál. A fakt na konci té knihy, kdy ona už se snaží říct, jak to vlastně dělá, jo? Že zahřívá krev a že zrychluje krevní oběh, jo? Což je dneska vlastně klasické prokrvení, ať si jdeme zaběhat nebo jdeme do sauny. A ona to vlastně jela jako kdyby mentálně a skrze ten dotek, kdy víme, že meridian srdce tady má vlastně poslední bod svůj, takže když léčíme rukama, tak vlastně léčíme srdcem. A když se vrátím k té knize, tak už se tam vlastně jakoby na posledních třech stránkách snažila říct, jak to dělá. A já jsem to četla několikrát, prostě tu pasáž, a prostě nějaká chyba překladu nebo zase jenom potvrzení toho, že někdo to jako scenzuroval, prostě to tam není. Není to přesně popsaný, jak to dělala, a možná i tenhle ten červíček někde zůstal v těch, já nevím, 12 letech, kdy jsem to četla vlastně v tom smyslu jako hlodání a hledání, kudy teda se vlastně dá ten člověk vyléčit. No a když jsem pak teda studovala rehabilitaci a byla jsem na praxi v nemocnici, tak jsem se opravdu snažila přesně prostě tak, jak nás to naučili, každý hmat a vykonat vlastně tu službu, tu masáž. A často jsem právě, to bylo takový to, jak to, že se to neděje, jak to, že se to neléčí. A i když vlastně já, mým jako cílem bylo, aby tomu klientovi to pomohlo, on se chtěl uzdravit a nikdy to prostě nešlo. Najednou tam začalo být něco mezi. Jo? A tohleto něco mezi bylo pořád pro mě takovým jako otazníčkem. Prostě jestli teda jsou to vztahy, jestli je to nějaká, jo, dejme tomu strava, další prostě okolnosti, já nevím, strachy třeba a zážitky z minulosti a podobně. Tak to vlastně vyvolávalo furt další a další otázky, až jsem dostala tu možnost, dneska už to neexistuje, ale absolvovala jsem školu přírodní léčby u Soni Hajkové, doktorky, která byla shodou okolností taky fyzioterapeut. Zajímala se hodně o prevenci, ale udělala si i medicínu, takže tam měla všechny ty souvislosti vlastně opravdu jako z té medicíny, jak se vlastně dneska učí, nebo co už se vlastně v tomto ohledu ví. A až tam vlastně na studiu tříletém jsem začala poznávat čakry, ty souvislosti právě, ta témata jednotlivých čaker. Učili jsme se vlastně vnímat auru dotekem, jo, jako někdo třeba změří na počítači, vidíme ty barvy, tak my jsme to vlastně vycitovali, jako kdyby
na sobě, kde končí éterické tělo a kde začíná emoční a podobně, jakou má strukturu, jak se chová, jak ho naciťujeme každý z nás. A najednou to, co já jsem vlastně jako skrývala nebo potlačovala v sobě, jsem najednou mohla někomu říct, jo, že třeba se mnou mluvil pes, nebo že jsem si povídala se stromem, nebo jo, že jsem jakoby vycitovala beze slov, ale vycitovala jsem prostě, co se děje vlastně v tom okolí. No, takže to se mi tak krásně prostě spojilo tou školou přírodní léčby a v podstatě můžu říct, že taky jako jsem se víc dovzdělávala od té doby. Ale hlavní co, že jsem vlastně začala tomu věřit, že prostě ani Juna, ani já, ani prostě všichni z nás, protože všichni máme tu schopnost vnímat a vycitovat a léčit, i když to nevíme, i když si to nepřipouštíme, i když zrovna v našem životě je na pořadu něco jiného, věnujeme se něčemu jinému, tak a to už tvoji posluchači jistě vědí, že prostě třeba jenom slovem, ale i dotekem můžeme buď ublížit, anebo pohladit. No. A už nám to vyplo. Ne, to je jenom... Už se lekli. Krásná, Jani. A jsi zmínila teda vlastně srdeční čakru v rukou. Považuješ to za klíčovou věc? Je to jedna z těch takových, jako, co ti přijde právě důležitý, ta vize, to uvědomění si toho srdce, srdeční energie v rukou? Nebo je to jenom taková něco, co tam prostě zapadá? Podle mě je klíčový, aby si každý jel tou svojí cestou. Aby nepoužíval prostě léčení srdcem, když má zrovna analytičtější jako způsob terapie, nebo používá jiné nástroje, nebo vnímá jiné věci. U mě to jde nejčastěji sluchem. Já slyším najednou, jak kdyby někdo pustil rádio a řekl žaludek. Tak já pak řeknu paní žaludek. Nebo i s tou tvojí krční čakrou, že jo, my pak jsme to probírali, jsme se viděli po letech a už jsem si to vlastně vůbec nepamatovala, že něco takového jsem plácla a v podstatě ke mně to přijde jako impuls. Takže a jako vlastně skrze to přijde, skrze co to každému přijde, někdo vidí spíš barvy, někdo má vlastně používá kontext, jo? Že třeba zná prostě tu duchovní jakoby anatomii, že když bolí koleno, tak je to pokora, nebo když bolí kyčel, tak zase je to ten první krok, potřeba prostě náhlé změny nebo změny přístupu. Jo, každý vlastně ať používá to, co je mu blízké, a hlavně, ať vlastně pro mě je důležitý, aby se tomu lidi otvírali sami, jo, protože to ví. Někde vevnitř to prostě ví, s čím to souvisí, jejich obtíže, nebo znají vynikající prostě způsoby, jak léčit, řešit svoje problémy, ale někdy to prostě přehluší hlas ega nebo hlas autority. Pozor na to. Někdy jsme opravdu nemocní jenom proto, že nám někdo určí diagnózu a poslechneme někoho, kdo má bílý plášť. I když se může třeba mýlit. Jo, takže já vlastně opravdu nic jako neprosazuju a zároveň nic neodsuzuju. Klíč je prostě v tom, aby jsme se nebáli být individualitou a abychom dokázali být sami sobě terapeutem v první řadě a posluchačem, kamarádem, přítelem.
Bohem. To už je možná moc kasířský, ne? Na tvojí show. Pardon. Jani, lidé to sami ví, jaký mají problém, nebo jaký mají řešení toho problému. Ano. Jsi zmínila. Ano. Myslíš, že to tak je teda jako ve všech případech? Nebo jenom někdy? Je to, máš to ověřený? Jako já s tím koresponduju, ale zajímá mě tvoje zkušenost, jestli vlastně se ti vlastně ověřilo, že to tak je skoro vždycky, víš, třeba nebo to. No, asi bych nechtěla zabíhat do případů, kdy už je opravdu jako změněná ta osobnost. Jo, když bychom mluvili o nějakých závislostech nebo schizofreních, něčem takovým, tam bych se pouštět do toho nechtěla. Ale ve smyslu jako běžného, prostě obyčejného občana, který třeba už si jako dojde do toho třetího patra prostě pro tu masáž, jo, má nějakou, prostě nějaký zázemí, nějakou integritu, tak tam je to samozřejmě na něm, jestli chce hledat. A já se i ptám, hleďte, jestli chcete vlastně jako jenom tu, jo, protože cítím třeba, že se tomu blokuje. Že to ví, že mu to třeba říká okolí, že jo, tady jdeš blbě, bacha, prostě seš moc kritický třeba, nebo jo, nějaký prostě téma. Tady s tím už jsi mi říkal třeba minule, že má rodíš, děláš pro to něco, jo, a tak dále. Jsou takový samozřejmě impulzy, kdy dostáváme indicie, že tohle je naše téma a stále ho odstrkujeme. Tak já se takhle stoupnu před toho člověka a říkám, chcete to vědět? Nebo chcete s tím chodit jak ze psem pořád po všech čertech? Chcete vědět, kde je ta příčina? Jo, třeba tak já nevím, jo, dělám různý techniky, třeba položím jenom ruku na to jeho bolavé místo a řeknu, dýchejte zhluboka, vyndejte z hlavy všechno, jenom teď pojďte tady do toho místa, soustřeďte se na něj. A jak přesně s tím pejskem doma, prostě povídejte si s tím ramenem. Co to je? Co proč vás zlobí? Co vám chce říct? Co máte udělat jinak, aby vám bylo líp? Jo, a to jsou samozřejmě témata i k meditaci, třeba když jdeme si popovídat se svojí duší a nebo se svými průvodci, ale stejně tak to funguje na té fyzické rovině prostě. Co jiného už bych mohla pro to svoje léčení udělat, než si dát chvilku s tou bolavou částí svého těla. A fakt se to jako vyříkat. Jo, jsme tady spolu, chceme být oba živí, oba zdraví, chceme oba fungovat. Máme společný zájem, tak se pojďme domluvit. Jo, takhle prostě třeba. Takže ve zkratce koresponduješ s tím, že opravdu nějaký to bolavý místo třeba na našem těle nebo duši, tak nám to má v podstatě téměř vždycky něco sdělit, co jsme přehlíželi. Teda. Třeba. Ano, ale může to být i sdělení jako už to máš dobrý, už nic jiného nehledej, už ti toho víc neřeknu, teď už si udělal dost a nech mě jenom dobolet. Jo, já už prostě ti to řek a stačí, už dál nehledej. Jo, nebo zase naopak. Propoj to ještě s tímhle tématem, nebo proč tě bolí rameno a koleno zároveň? Jo, tak pojďme si to vyříkat ve třech. Jo, ale samozřejmě jsou to případy i jako složitější, ale opravdu to první varování nebo ty náznaky bolesti prostě přicházejí láskyplně. Jo, když opravdu už je to jakoby sebedestruktivní proces v těle rozjetý prostě několik let, ignorujeme něco prostě, že třeba se necháme využívat nebo naopak my manipulujeme, jo, jsou prostě různé ty duchovní příčiny těch nemocí, tak
tam už jo, a nikdy není vlastně zakázáno si vzít tu pilulku proti bolesti nebo navštívit odborníka, hold prostě postoupit operaci. Jo, to není nic proti alternativě, protože vždycky ruku v ruce, ať je to akutní případ, ale hlavně chronický, můžeme vždycky my něco udělat. Já si vybavuju takový ten buddhistický příklad, kdy jsme teda v bárce na rozbouřeném moři, hromy, blesky, déšť, vlny, všechno prostě bouří a nám už nezbyde nic, než modlit se k Bohu. Tak ale vždycky tam máme to pádlo. A ještě vší silou prostě, kromě té víry, jako pracujeme. Jo, a ta práce sama na sobě, ono to není náhodou vlastně nazváno prací. A chci říct, že to je práce neviditelná, nikdo vám za ní nezatleská, nepotřebujete ji dávat na odiv, ale cítíte ji. Přinese ovoce, určitě. Jako každá zahrádka, když se dá ten plevel stranou. My jsme se bavili o tom, jak vlastně se naladit, než ten klient přijde. V podstatě v tomto naladění jakoby naslouchání a vnímání toho člověka, přestože nemluví. Je puštěná hudba a zdálo by se, že jako se nic neděje, tak zůstáváme v tom naladění jako v přítomnosti s tím člověkem. Ale důležité je i s jakou se s ním máme rozloučit. Jo, protože i když třeba v ceníku je psaná masáž 60 minut, tak já vždycky si to hlídám, abych prostě skončila v 58. Jo, aby se klient posadil, aby se vrátil do těla, jo, někdy používám i techniku jako ručníkování, třeba, že ho otírám ručníkem, čímž se víc jako zvědomí najednou to tělo a třeba promačkávám, nebo ho chvilku nechám posadit a ujistím se, že nelítá někde, že je bdělý a jako přítomný a obvykle dávám domácí úkoly. Jo, například třeba, až budete mít klid, posaďte se, pokecejte s ramenem. Příště mi řeknete, co jste se dozvěděl. Nebo dávám zadání jako před vstáváním vlastně procvičit třeba jenom plosky nohou, zahýbat kotníky nebo udělat si 5 vědomých nádechů a výdechů. Jo, nedávám těžký úkoly na začátku. Ale je to takový to zvědomění toho, co jsme tam vlastně prožili spolu, za co si ten klient zaplatil. Jo, ať má takový dáreček domů prostě a může s tím pracovat. A chci říct, nebo taky ještě vždycky řeknu, nebo zvědomím ten pocit. Jak se cítíte? Co vám to dalo? Nebo cítíte už teď úlevu? Nebo je to ještě horší? Jo, trošku předesílám vždycky, že tím prokrvením a tou manipulací s tou bolavou částí těla se to může právě rozbouřit, zhoršit, říkám vždycky krátkodobě, zhoršit, ale z dlouhodobého hlediska, že by se to mělo sklidnit anebo posunout někam, jo, někdy vlastně, když to bolí, tak je to taky známka toho, že se to hojí. Ale chci se vždycky ujistit, že ten klient jako je v té svojí energii, jo, že řeknu, teď jste to vy, teď prostě máte plnou nádrž svojí vlastní energie a to, kolik dáte těm druhým, záleží teď jenom na vás. Jo, nechte si to třeba chvíli pro sebe.
pozorujte to, jaké to je, jaké máte nápady, jaké máte vjemy, jaká máte, že jo, znamení třeba a podobně. Protože často děláme tu chybu všichni, že jo, že prostě zachraňujeme ty druhý, ale když už vyhledáme terapeuta, tak to vnímám jako, že potřebujeme zachránit sebe. Tak ať si to chvilku jako zkusíme, jo, s tou plnou nádrží, ať to jako pozorujeme, vnímáme a soustředíme se třeba na to, co řekneme, jak řekneme, komu posloužíme, jak posloužíme, jo, a hlídat si tu svoji jakoby sýpku nebo svoji zásobu energie, která je tady fakt ale od Pána Boha jenom pro nás. A není to sobectví, bacha na to, hodně terapeutů nebo hodně lidí obecně se bojí, aby nebyli sobečtí, ne. Je to sebeláska, sebeúcta. Nejdřív nasaďte masku sobě a potom dítěti, jak se říká v letadle. Jo. Ty už si něco píšeš. No, ještě, jestli máš nějakou, vlastně, jestli si překročila tu hranici té masérky a stala se léčitelkou, jestli si tohle v životě někdy vlastně řešila, protože já v tobě slyším masérku i léčitelku v obojí, tak vlastně, jestli k tomuhle tématu máš, že se třeba někdy v životě rozhodovala, že bys byla i třeba léčitelka, a co tě vedlo k tomu, že se rozhodla pro to třeba zůstat tou, řekněme, masérku? No, už jsem to trošku popsala, že to léčitelství je třeba právě o technikách, které zkoumají čakry, nebo je to o cvičení, o nějaké změně myšlení, změně jídelníčku a tak dále. A já jsem se jenom prostě ve svém okolí přesvědčila o tom, že na to jsou lidi líní, pohodlní, nechce se jim to, ale jako lehnout si na břicho a nastavit záda. To se dá. Jo, takže nechci říct, že si jako rozmazluju nebo nějak, pardon, nebo nějak jako manipuluju ve smyslu toho doteku, ale jsou jako přístupnější prostě. Že si prakticky vlastně našla nějakou pozici, která ti vyhovuje, připadá reálná a podobně. Asi jo. A vlastně bych taky všeobecně vlastně mohla říct, že někdo jenom potřebuje pohladit a někdo potřebuje nakopnout. Individuálně. Jo, ale já to předem nevím. Jo, a skrze to, když, jo, to už taky vnímáte, jako někdo říká, přitlačte na to místo, někdo to nechá na vás, někdo zase uberte. Jo, takže i třeba touhletou intenzitou se dá vlastně... A posloucháš toho klienta, no, když jasně. Říká, přitlačte, uberte? Poslouchám. A co kdyby ale... ti intuice říkala? Přesně, ne. Ano, ale... ano, ale... Poslouchám, uberu a někdy ještě na schvál zatlačím a řeknu, tohle už bylo moc. Jo, nebo víš, jak to myslím, prostě slyším slova, naslouchám slovům, ale vnímám pocity. Jo, a někdy ten problém je právě až jakoby po prožití této bolesti. Je to nalezení jako sebe sama, jo, takže nejčastěji samozřejmě nejsem nějak jako brutální, ale jo, umím prostě se toho místa dotknout a to nejenom teda na těle, ale jenom tím, že ho lásky plně otevřu. Prostě... Že ty umíš být láskyplná i v té bolesti teda. Určitě, jo. No určitě. Že můžeme vzpomenout, že mě teda bolela ruka, ty jsi mi tam jí zmáčkala vlastně tak, že to nesnesitelně bolelo. Ano, ale odváděla jsem tvoji pozornost na dech, jo, aby, jako my máme tendenci se soustředit jenom na tu bolest. Ale já jsem odváděla tvoji pozornost na dech, na to uvědomění, s čím to souvisí, že jo, tam bylo nějaké napětí, o kterém jsme mluvili. A čím víc vlastně jsem setrvávala v tom zmačknutí nebo v tom promačkávání toho místa a šli jsme dál, jakoby za tu bolest,
k tomu tématu, nebo k tomu dechu, nebo k tomu přijetí, teď mě to bolí, sice ještě třeba nevím jak, nebo proč, jak většinou vím, ale je vždycky něco za tím. Mm. A tam se pojďme podívat. Jo, dobře, bolí to, můžu to teď přestat mačkat, můžu to jenom držet, ale neodejde to, dokud se na to nepodíváme. Někdy taky říkám, když se nepodíváme na to, co je zatím, jako ta mentální příčina, tak já se můžu umasírovat, vy se můžete uplatit. Jo. A bude to furt stejný. Hmm. Jo, takže proto jsem tak drzá, že si dovolím vlastně na to poukázat hned, aby se teda něco dělo. No a pak je to samozřejmě na odvaze toho klienta, jestli chce slyšet ještě víc, nebo jestli mu to stačí na celý život, anebo no, i tohle je individuální. Ale možná to tady říkám fakt jako ošklivě, ale jsem hodná. Se napiju. A jak jsi vypěstovala vlastně vyspělou klientelu? Já ještě poslouchám, tak jakoby mi přijde důležitý, aby ti ty lidi vlastně pochopili, co to ty děláš, nebo ne? Vůbec ne. Takže to, jsou to ne. Normální lidi většinou? No ne, jsou to vynikající, nejlíp vnímaví lidi, jako jsme každý, že? Jo, prostě to není... Není, oni jsou bolaví a já jsem zdravá. Není to, oni jsou bohatí a já jsem chudá, proto potřebuju masáž. Hmm. Jo, není to, oni jsou míň vnímaví a já jsem víc. Hmm. Ale oni se ve svém životě teď věnují něčemu jinému, co rozvíjejí. Hmm. A já se věnuju tomu, jak naslouchat svému tělu. Hmm. Jo, a v ten moment prostě stejně jako když já jdu na počtu, nebo jo, prostě jinam do sauny, tak tam bude zase odborník na to konkrétní téma. Jo, takže já v žádném případě se nestavím na nějakou jako jinou roveň. Možná to tak zaznělo v tom smyslu té energie. Jo, že já bych měla být jakoby víc, mít víc, ale to neznamená, že jsem lepší nebo vitálnější, nebo jo, nic z toho. To je jenom momentální realita, že v tomhle oboru mám třeba víc zkušeností, abyste si mě vyhledali jako odborníka. A to proto, že zrovna prostě potřebujete něco jako řešit. Ale jo, to nesouvisí nic s nějakou jakoby nadřazeností nebo podřazeností. Prostě všichni jsme tady pro sebe, že jo, víme, že i to jablíčko prostě vyroste proto, aby nám udělalo radost a my se jim osvěžili, přestože ho zlikvidujeme. Takže tohle to beru jako nějakou přirozenost nebo přirozený běh událostí, ale mám to štěstí, že pracuju v salonu, kde prostě ta klientela chodí, jsou to v podstatě jako denní lázně, takže je tam i víc jako oddělení, kam můžete vlastně zajít a v jednu sezónu se tam prakticky dělala jakoby sama, dneska je nás tam 6, ale možná, že už prostě se to rozkřiklo, tak klienti nás vyhledávají rádi, ale tím nechci říct, že bych vždycky pomohla, jo. Zrovna včera jsem pána prostě doprovodila, přišel ze zánětem průdušek, že bere antibiotika a já, no nezlobte se, to už ani krok prostě. Za prvý já si nemůžu dovolit šířit tady nějakou nemoc. Jo, a za druhý, když se prostě slíknete, tak se vlastně odhalíte ve stavu, kdybyste měl pít horký čaj a zabalit se do deky, že jo, být v klidu. A ještě šel zase na tu lymfatickou masáž, kdy se má čistit organismus, že jo, zdravý organismus čistit, takže když pak tělo vlastně vydá veškerou energii na léčení zánětů, tak by ta masáž neměla vůbec žádný
efekt, ale pan vůbec vlastně neodcházel naštvaný nebo uražený, prostě si to jenom neuvědomil. Jo, tak dostal vlastně informaci slušně s poděkováním, že prostě vážil tu cestu, že chtěl prostě odložit svoje zdraví ve prospěch masáže, ale bohužel prostě se bude muset přeobjednat. No, ale to už asi prostě jste tady v nějakých jiných tématech probírali, že každý klient si najde svého terapeuta, ne? No. Takže téhle víře já pracuju, že když už někdo váží cestu nebo zvedne ten telefon a objedná se, tak se snažím nabídnout vlastně to nejlepší, co dokážu v ten moment. Janí, jestli bys ještě mohla říct něco o tématu strach. Ať už, že klient má o něco strach, nebo že vůbec tam figuruje, nebo ty by si z něho cítila strach. Jenom prosím tě, jak vnímáš tohle téma? Víš, jestli je to něco, co by určitě nemělo být, nebo jestli v nějaký formě to má i nějaký pozitiv, až tě to třeba na něco upozorňuje? Tak všeobecně je asi všechno tak, jak má být. To už jsme si tady řekli a lidé trpí strachy. Tečka. Jo. Jestli je to něco, před čím bys úplně, jo, že to je jako špatně, to byste mít neměli, bys doporučila člověku. Já spíš rozumím otázce, no. A nebo jestli je to někdy i něco, co třeba může přijít jako nějaký upozornění na něco. Tak asi bych začala tím, že jsou vlastně dva strachy. Jeden je ten jako z ega, když řeknu. Jo, něco, co nás třeba manipuluje nebo zavádí prostě nebo oddaluje nějakou lekci důležitou, tak vlastně může naskočit jako strach ve smyslu to nezvládnu, to nedokážu, toho se bojím. A může to být vlastně jakoby strach z neznáma, že jo, a tak dále, který zase, kdybychom trošku nepotlačili, tak bychom nic a nikoho nepoznali. Jo, kdybychom nešli trošku skrze něj. Ale určitě vnímám ten druhý, jako kdyby správný strach. A to je pud sebezáchovy. A to vlastně trošku působí jako strach. My ho máme asi nejvíc spojený s tím, že nás třeba něco, jako já nevím, narazíme do semaforu, jenom aby jsme nespadli pod auto. Jo, prostě takový to, že mě něco varuje, abych si neublížila, ale zrovna konkrétně v tom vztahu jako klient a terapeut bych se jako hodně zamýšlela nebo pozorovala, vyvažovala takový právě nechce se mi tam, nebo po telefonu ten člověk byl nepříjemný, to prostředí nebylo vonavé, nebo jo, už tam nikdy nepůjdu. Pokud máme jo, s terapií spojených jako třeba několik takovýchhle pocitů, rozhodně bych tam dál nešla. Jako nešla. Jo, ve chvíli, kdy to vnímáme jako výzvu, ale ten terapeut je nějaký jiný, ten prostě na mě nějak jakoby, jo, najednou mě otočil jiným směrem, ukázal mi i jiný cesty. To není asi ten strach, o kterém mluvím. Jo. To může být jako docela dobře jakoby rozšířující obzor. Ale ve smyslu, kdy mám prostě nějaký jako podložený spíš věmy nebo takový pocity, že se bojím, tak to bych možná vnímala jako varování třeba před cestou kamkoliv, jako jo. A
většinou třeba je dobré, když jdou, já nevím, dítě do školy, jo, mění školu, tak je poslouchat tyhle ty pocity vnímat, jak to vnímají oni, jakoby tu cestu tam, nebo, no. Nechci zase moc větvit a zabíhat, jo, jo, jo. Ale stalo se mi, že někdo přišel poprvé na masáž a měl jako strach, takovej ten strach z neznáma. Tak to dělám běžně, že vlastně mu to všechno popíšu přesně. Jo, nejdřív třeba zůstaneme sedět jenom v oblečení, řekneme si, co ta masáž jako má umět, co to obnáší, že jsou to teda nějaké dotyky, které třeba můžou i jako tlačit nebo bolet, jo, ale jo, prostě mu to popíšu, tu masáž, kdo už byl na masáži, tak ví přesně, co to je, ale popíšu mu třeba i tu, i to, jak dalece se bude slíkat, v jakou polohu zaujme, jak třeba přibližně dlouho bude ležet na zádech, kdy se otočí na břicho. Jo, vlastně popíšu tu terapii, aby si to už uměl představit, aby jo, nějaký zase opustil třeba svoje představy, že ho budu mlátit, nebo jo, prostě, že to bude moc a tak dále, ale vnímám, že ještě jste jako nejsi uspokojený s odpovědí, že třeba myslíš ještě strachy jakoby takový jako životní nebo existenční, něco v tom smyslu, jako... No, klidně taky můžeš zmínit. Nejčastější nebo takový nejhlubší zakořeněný, nejhlouběji zakořeněný strachy jsou strachy z dětství, které samozřejmě to tělo jako prozradí, jo, nebo mě ho prozradí, když se zeptám. A bývá to i vlastně často během nějakých jako týrání nebo situací, kdy člověk opravdu zakoušel strach, kdy opravdu třeba i ten dotek byl hrubý a tam to chce opravdu velice pomalu, velice s citem, velice jemně. Měla jsem třeba v lázních klientku, která měla sešroubovanou nohu a tak moc prostě jí to bolelo vlastně od kolena dolů a měla cvičit s kolenem. Měla 20 minut cvičit s kolenem, které umí jenom skrčit a natáhnout se, žádný jiný pohyb koleno nedělá, takže my bychom měli 20 minut prostě cvičit jenom to koleno, asi teda v různých polohách a s velkým počtem opakování. A já, když jsem jí viděla, nic z toho jsme nedělali, ona byla plná strachu, plná bolesti, že jsme si jenom povídali a já jsem jí tu holeň držela v rukách. Celých těch 20 minut, to místečko prostě, ten kotník, třeba jsem jenom takhle posunula, povídali jsme si, jak to vzniklo, jak se bála operace právě, jak se bojí, že nebude chodit, jak se bojí, že si neviděla a tak dále. Jo? A jenom takhle jsme to prostě drželi. Paní měla možnost to svobodně vlastně vyndat, projevit ten strach, podívat se mu do očí, to je to nejdůležitější, jo, zvědomit vlastně to, čeho se bojím. Protože po takovémhle popovídání si se strachem vlastně zjistíme, že to, čeho jsme se báli, bylo, ten pocit bát se byl mnohem horší než to konkrétní téma toho strachu. Jo, a takhle bohužel prostě se nabalujeme další a další strachy, když se jim vlastně nepostavíme. Jo, ten strach vlastně je něco, co vznikne v nás. A jedině my sami ho můžeme zase odložit. Jo, stejný klient se stejným onemocněním. Jo, máme dvě stejná onemocnění, ty se nebudeš bát vůbec. A já se budu strašně bát o svůj život. Jo, a tvoje léčení pravděpodobně bude probíhat snadněji, budeš mít míň komplikací, dřív půjdeš domů, jo, dřív se to zahojí, i když třeba už dopředu vlastně budeš předjímat, že operace je to nejlepší, co teď vlastně můžeš podstoupit, že se to povede, že bude ten operatér v dobré náladě.
všechno se mu bude dobře dařit, stejně tak i tvoje rekonvalescence nebo hojení rány a tak dále. Bude to mít úplně jiný průběh, než když já se budu toho všeho obávat se stejným problémem. Jo. Takže nebojíme se svých strachů, naopak. Pojďme s nimi ven a pokud si s nima nevíme rady, tak pojďme klidně za odborníkem. Já ani dál bych se rád zeptal, jak vnímáš rčení, že život je jako obraz, který lze přemalovat. Jak moc vnímáš vlastně nějaký osud a život, jak teď máme nakreslený, jako skutečný, reálný a neměný? A nebo kdyby za tebou někdo přišel s nějakou diagnózou, tak dokázala by si na to nahlížet, že ta diagnóza je jako obraz, který jde přemalovat, a klidně bys tam vlastně udělala novou vizi, vlastně třeba bys řekla, hele, je to vlastně o vašem rozhodnutí, vy jste ta tvořivá síla a může to být teda úplně jinak, než vám tady vyřkli, ať už lékaři nebo nějaká jasnovidka. Rozumím. A odpovídám, ano, pokud tomu věřím. Jo, jsem schopná, každý z nás je schopný přemalovat ten obraz, pokud on sám tomu věří. Pokud ne, tak se to nehne. Jo, ten rám je prostě daný. Je to, jak jsme mluvili třeba o tom dětství, jo, my ty zážitky už jakoby neodčiníme nijak nebo nevymažem v tom svém životě. Ale my je můžeme třeba zúročit, nebo my na nich můžeme postavit tu svoji existenci, jo, ve smyslu, že tyjo, tak já už zažil tohle, tak to už snad, to je dobrý, ne? Teď jsem to přežil. Jo, teď jsem tady a to, jak se na to budu dívat na zpátek, jo, když řeknu na to ublížení, nebo to, tak si to ponesu sebou furt jako ranec prostě, ale taky prostě dneska vyšlo slunce nebo dneska rozkvetla růže, jo, můžeme jít vlastně dál a to je třeba o tom, co lze vlastně přemalovat, jo, to byl i ten náš příklad s tím léčením, že já můžu si tu vlastně realitu, ale právě nechci jako vlastně používat slovo vize, nechci jakoby, jo, moje dobrá kamarádka říká, může se tady mluvit prostě. No ne, prostě to špatné namalovat na růžovo, jo, to ne. Prostě pracuju s tím, co mám, jo, pracuju s tím plátnem, s těma barvama, s tím, co mám, takže nepřikrášluju nějak tu realitu, ale ten úhel pohledu na to, to, jak to vnímám, to, jestli ty barvy k sobě ladí, nebo jestli to jde úplně mimo. Jo, to už záleží na tom, kam já jsem dospěla. Já jsem třeba dospěla k tomu, že nehodnotím, nechci říct, nepomlouvám, jo, ale ve smyslu nekritizuju pro tu kritiku samotnou, ale třeba zmíním, hele, povšimla jsem si tohodle, víš o tom, že se ti tohle děje. Chtěl bys to změnit? Ne? Dobře. Tvoje volba. Já jsem si tohodle všimla. Mně to nedá se na to nezeptat, že tady by to slušelo třeba nějaký Terkisový, když už se vrátíme k tomu obrazu. Jo, jak ty to vnímáš? Nejsou už v tomhletom třeba odvětví tvého života, třeba zrovna jako v práci třeba, nebo v rodinných vztazích, nejsou už tam nějaký veselější barvy, jo, nebo nechceš si třeba najít někoho, s kým ti bude fajn, jo, nebo změnit přístup k tomu, s kým ti třeba není fajn, jo, takže v tomhle smyslu se dá určitě přemalovat a ještě se teda malinko vrátím k tomu, jak jsme mluvili o těch mých klientech, kterých se opravdu hluboce vážím. Tak jedna zrovna dětství týraná klientka chodí na masáže proto, aby se otužovala. Aby vlastně, jo, ten dotek, který vždycky způsoboval jako bolest, jo, aby třeba proto, že chce žít v partnerském vztahu, jo, chce být milována jako žena, tak vlastně chodí na masáže, aby
přivykala vlastně, do teku. Jo, aby měla vlastně víc těch libých doteků, aby právě přemalovala ty svoje zážitky z dětství, jo. Takže to je velký, to je obrovský a ten štětec máme každý v ruce, že jo. No. Více či méně. To už záleží na nás. Tak děkuji, Janě. Já mám pocit, že jsme nějaký úvod zmínili, že jsme vlastně zmínili nějaké tvoje pohledy a dary, že to bylo velice zajímavý, přínosný. Děkuji. Hodina 10 uplynula jako voda a myslím, že to pro začátek stačí, aby jsme nepřehlcovali, aby to nebylo příliš dlouhé, protože přátelé mnohdy nemají na příliš dlouhá videa čas. Takže bych tě poprosil, jestli máš ještě něco závěrem, buď to poselství lidem, společnosti, nebo nějakou tečku, která ještě cítíš, že by bylo dobrý, kdyby byla zmíněna. Ještě to v tobě něco je, co bys ještě chtěla dovyjádřit. A mně to je asi jednoduchý, jenom jako přeji a bude ti přáno. Dej a bude ti dáno. Asi takhle jednoduše bych to uvedla a přeju všem, aby byli zdraví. Na duši i na těle. A kdyby náhodou ne, tak ať do toho jdou, ať zjišťujou, ať jsou zvědaví, zvídaví a léčí sami sebe. Tak jo. Moc děkujeme. Taky děkuji. Děkujeme i vám, přátelé. Přejeme vše dobré, krásné dny a budeme se těšit zase příště u dalších vysílání. A rovnou se...